Zdravíčko, borci a brkyně, tady Hersel z Zeměřice, je 22 hodin večer a já vám musím něco oznámit. Díky vám všem za obrovskou podporu na tomhle kanále, za 200 odběratelů. Ano, konečně je tady 200 subscribes. Já když se takhle podívám, kdy byl speciál za 100 odběratelů, tak to jsou 2 měsíce dozadu. To jsem fakt nečekal. Já čekal, že to potrvá třeba čtvrt roku. Ne 2 měsíce, necelý. No. Bylo to 10.7., co jsem to vydal. A je 15.9., to je neskutečný. Na to prostě, jaký jsem malý kanál, teďka díky vám trošku větší. Tak je to prostě neskutečný. A i videa mají teďka sledovanost. Třeba, fakt moc rád, vám děkuju za sledování dvou videí. A to, nejlepší písnička za Simpsony a nejlepší hláška za Strážců galaxie a třetí místo za nový video s Slave jedničkou s touhletou, který má přes 1000 zhlédnutí za týden. To je u mě neskutečný, za týden prostě. Minulou sobotu a je čtvrtek, to je neskutečný, nebo středa ještě, no. A já tím bych vám fakt chtěl poděkovat za fakt podporu kanálu, jsem rád za všechny komentáře. Každý komentář prostě co napíšete, dostane srdíčko. Jsem prostě rád za to, že tady má takovouhle pěknou komunitu, jako jste vy. Takže já fakt díky, že jste sledovali dnešní krátký upozorňovací video a očekávajte nějaký speciál za 200 subscribes. Tak jo, hezký zbytek. Viděli jste video od kanálu Dámehry.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či navštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.